Ne, ty pokračuješ. Potom v tom videu. No, je to možné. Kde ty máš kost? Kostičko, dělej. Kostičko. Ty dámy, když si jezdili jen tak Ne, všechny tři. Jo. Já ne? Co všechny? No vy? Tak já jsem. Jak tam ty nohy zůstanou, ať poletí na já s tím nemůžu zakázat. Neboj se, spadne jenom. Aha. Byla ochrana, mi to tam nespadne, nebo jsem položila za také jenom tu ruku. Odrastej. A toč to tak. Naopak. Bo to v počítači bude. Vy běžíte ještě po té mapě, můžeš na ní skočit, odrazit se těma, co tě úplně vyhodná, nahoru. Vždycky ještě 3 kroky běžíte a pak. A když máte silu, ne? Hlavně, když máte silu. Jak to tam poskočit? Ježiš, to poskočit. Ty před sebe, no. Ok, a tohle je přeskočíte. No ty ne. Jo, to budete dělat salto, ale. No, přesně. Nemusíte se skoro vůbec odrážet. Toto, lepo, valím to. Ruce dávám na židinku. Jede. Valím to, nemám nohy jak štránky. Fuj, mi by se točila hlava. A dívejte, plak. Teplak. To bylo repete. Nohy do praku opět. Proč máš ty nohy rozdělené? Proč? Proslepí. Slepíte, že se tam. Aha. Stop. Tady? Co?